Po studiu gymnázia přijat na Filozofickou fakultu UK v Praze obor historie. Během studia se stal členem studentského divadla PIBIMPAP Rizoto. Ještě za studií nastoupil do prvního profesionálního angažma v divadle Příbram, kde se setkal s režisérkou Marí Lorencovou, která ovlivnila jeho první kroky na jevišti. V sezóně 1996 až 1997 působil v divadle Vítěslava Nezvala v Karlových Varech, odkud odešel do východu Českého divadla v Pardubicích, kde působil až do června 2003. V květnu 2003 přijímá nabídku do Městského divadla v Mladé Boleslavi, kde s režisérem Milošem Horanským zkouší roli Morloka ve Weisenbornově dramatizaci Hugova románu. Muž, který se směje pod názvem Lofter a nebstracená tvář.